Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. S Lazarusem nám zbývá ještě tajná, ale tu asi doděláme teď. Já jsem přemýšlel, že bychom dali hard mody, ale to dáme potom. Tak, teďko ne naše. Tak, range down, restart, blbá pilule. Lock up, beru. Aha, tak neberu. Tady si vezmu teleportér, jenom aby se nám třeba pak už, no on se nám stejně ukáže. Hema. Tady je Hema. To nechci. Prd. Děkuju. Co máme tady? Boom, výborně, taky nechci. Tak, health down, to je blbá pilulka. Explosive diarrhea. Tak, dobře, dejme tomu. Sojový mlíko, výborně, Teď si připadám jak ta raketka, ty vodos R-Typeu třeba. Střílí úplně všechno, to nechci. Se nám strašně sníží damage. Oh, I can see forever. To je dobrý, to je dobrý, to si nechám. Navíc víme, jak ta pilulka vypadá, byla modrá. Hele, a tak fly. To není špatný. No je tato trošku silnější. Jak lítá blízko. Ne, ode mě běžte. A penízek. Tak, já vím sice, že se tímhle zdržuju, ale zase na druhou stranu si myslím, že to nebude tak zlý. Tak, dobrý, zase bombička. Umbilical cord, myslím si jako, že nám to nijak nepomůže, ale můžeme se to podívat. Missing page, to je lepší. Tak, jdeme na bose, uvidíme, co to bude za šmejda, dingle. Toro! To bylo dobrý, health up. Ještě než cokoliv uděláme, tak se půjdeme podívat sem. Jo, čudu. Moc, tyjo. Paralýza, I can see forever. Tu si necháme do dalšího patra. Cricket's head, damage up. Tak to je. To je hodně dobrý. To začíná být, penízek. To začíná být dobrý. Nemáme akorát klíček, no, ale zase na druhou stranu jsme tady měli docela velký damage up, takže zas tak špatný to není. Tak, 2 minuty na patro. No, ještě furt je to v mezích, koukám. Tak, já jdu rovnou sem dolů. 1+1. Super, to jsem měl vzít dřív, sakra. Měli jsme 2 ty věci. Ahoj, čampíku. Tohle je hrozný, ona vždycky plivne okamžitě. Tak, dělej. Ještě je tady šmej. No, tak ty jsi z toho rozpleval. Tak, co máme tady? To je to laso, že jo? To je stompy. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Protože můžeme najít šedivý šutr plus tajnou. A máme ji tady, zrovna. Tohle je pěkná hovadina, ale vzít si to jakoby můžu. Jo, vlastně, že vystřelíme slzy. Ty, který zrovna máme. Tak, teď mě ještě napadlo, že bych mohl použít pilulku. Ano, I can see forever and ever. Tak, půjdeme třeba sem. Tak, 2 klíče. To je efekt těch slz, nebo respektive toho itemu. Tak, co je tady? 2 pavouci, ty jsou naštěstí na jednu ránu. Tak, jdeme sem. Tohle je lepší, Swallow Penny je určitě lepší, protože oni nás tak moc zase netrefujou, ty potvory.
No, už jsem myslel, že mě kousnou. Tak, já si to tady asi i doprojdu, protože máme docela šanci. No to jsou ty nažraný, že jo. Oho, navíc koukám, klíčky jako takový se jenom hrnou. Tak. Tady, ahoj. Tebe nechci, ale... Tak nic, dobře, takže tím pádem se můžeme rovnou přesunout na bose. Máme 6 klíčů, půjdeme se podívat do obchodu. Co tam máme? Baterka, soulovka, bombička. A jediný, co se vymlaká, je asi ta soulovka. A jdeme dál, pokračujeme na bose. Tohle nám trošku trvalo, tohle patro. Hond. Tak z toho zas... Tak velkou radost teda nemám. Jej. Tak, jdeme do rohu. Budeme si dávat pozor. Už se nám dobíjí náš item. Zkusíme být blíž takhle. Jo. Z toho dobrou ránu. Au, ty šmejde. No, dostali jsme peníze. Tak, hele, soulovka, super, kaťátka, proč ne, range up, to se nestratí, když to vezmeme a pokračujeme dál. To se mi trefil, jo, počumím. Tak, co máme tady, já tam rovnou vlezu, zatím jsme na to měli štěstí. Speed down a health up. Ten speed mě mrzí, protože nejsme zrovna momentálně extra rychlíci. Jojoj. Tak, co je tohle? Health up. Tady si musím dávat pozor, protože... Ne, přesně on. Hele, pilulka, super. Paralýza. To už není tak super. Nepřeji bouch, nebouchej. Když už, tak bouchej hodně daleko ode mě. Tak, nemáme úplně moc života, ale z toho se vyhrabem, toho se nebojím. Další znamení, jo. Running speed, no, každopádně vypadáme... Blbě. Mám si tady petrified poop. A máme tady pavoučky. Tak, pojď, umři. Nic, jo. Nějaký curse, ne? On už se ani nedivil, popravdě. Tak, nic. Jdeme se podívat sem, máme tady Bibli. Tu bych docela jako brál, takže v tom případě já se tady nic nekoupím. Počkat, my můžem se dostat vlastně pro tyhle věci, to nesmím zapomínat. A nedobíři, ne. Trhni si nohou. Dobrý. 2 pilulky. I can see forever. Takže to je hodně super. Můžeme se rovnou jít podívat do tajný. Pomoc. Ale pilulky. Paralysis a něco. Tears up. Super. Čekal jsem, kdy přijde nějaká kladná pilulka, protože jsme měli dost negativní. Naštěstí to dopadlo dobře. Tak tady jsem popravdě nečekal, že bude... pilulky, health up. Něco, feromony, a tady je health down. No, tak to se stane. Dobrý. No, máme aspoň tears up. Tak, tajnou jsme tady neměli. Myslím v šutru. Tak, nic zase. Jejej. Jako tenhle item mi přijde úplně na nic, jako... Tam je hlava, no, která se dobíjí.
No ale zase, když jsme viděli, jaký kombinace tady existují, tak bych to tolik nepodceňoval. Musíme mít dobrou kombinaci, aby to za to stálo. Tak, prachy jsme nedostali. To je docela škoda. Tím pádem by byly si asi... Počkat, necháme ujít. No, ty já bych chtěl asi hejbnout kostrou spíš, ty jo, než abych se tady promenádoval. Pestilence. To je šmejt. Dobře, on strašně, ty jo, kolik toho chceš vyplivnout. Oh! To je hajzl. No ale... Ne. Ono strašně bleje úplně všude, to je hrozný. Tak, dobrý, Cuba. Bohužel nás trefuje, takže se nám nedaří samozřejmě ďábelská. Nedaří se. Tak, použil jsem I Can See Forever. I když tady samozřejmě nemůže být žádná tajná, ale... Spíš, aby se neřeklo. Ježiši. Tak, další penízky, tyjo. Ale ne, proč tuhle hnusotu zrovna? Krásná trefa. Dobrý. Tady máme zlatou místnost. Tohle v podstatě ani nevíme jakoby na co je. Já jsem říkal, že to je nějaký náhodný item, že nám to dává. Ten mystery sack, ale jestli si tím samozřejmě nejsem. Takže nevím. Tyba, to jsi hopač. A dobrý. Máme prachy. A tady máme pavouky. Tak, vydali jsme se v podstatě dobře, máme peníze a můžeme jít tím pádem do obchodu, který bude muset teda nejdřív najít. A šedivý šutr. To je super věc. Tak, já to tady samozřejmě celý rozbiju, vezmu si i tohle. Tak, tajná tady zase nebyla. Tak, co máme tady vpravo? To jsem zničil já, ten bobek, nebo tenhle nenešmej? Tak. Zničit, co je tady? Jo, tak tohle myslím, že můžeme v pohodě zkusit. Třeba tam něco bude. No jo, penízky, super. Co máme tady dole? To je skoro obchod. Tak, ty jsi se hezky střelil, ano, o. Jo, mám zůstalo tělo, jo. Tak dobrý, dvě bombičky. Můžeme pokračovat tudy a máme tady velký mouchy. Já si to vezmu. A vezmu si i tohle, protože si nejsem jistý, co je ta pilulka. Tak, děkuji. Tak, tady máme srdíčka, máme doplněno, jdem tam. Holou. Možná není tak špatný, akorát tady toho jakoby čubáka bysme mohli odstranit nejdřív. Aha, tak se povedlo. Mám, že mě netrefí tenhle malej pandulák, ale speedball, to je dobrý. Speed a shot speed up. Srdíčka. A vošklivka. A srdíčko. Tak, to bylo docela ještě dobrý. Tady už nás nic nečeká, pokračujeme dál, potřebujeme stihnout secretku, máme čas, takže doufám, že to celý... labyrint. Máme nekropoli. Tamný, ojoj. Tak, dvě bombičky, samozřejmě už detonovaný. Tak, my se tady můžeme takhle připravit. To byl zrovna šedivý šutr. Tak. Zkusíme jednou. Po druhý. Po třetí, tady máme půl srdce, dobrý. Teď spát. Hele, jedna, dva, tři a srdíčko.
Ne. Tak. Pilulka speed down, výborně. Máme tady super glotaného. Uhnul jsem ti, heč. No, teď ne. Sádlo. No, já se přiznám, že si to asi vezmu, i když jako zas tak dobrý předmět to není. Ale tam jde o to, že já si nejsem jistý, jestli ho máme. Oh, ne. Tak. Rychle zmlátíme šutry, protože teď jsme i tlustý. Takže bychom to měli zvládnout. Ty chceš klíče, já taky. Co s tím uděláme, kamaráde? Já tě odbouchnu, bombičok mám dost. Piu. Prásk. Nechci. Ale karta. Tower. Pěkný, tady máme šedivý šutr, který nám hned dal srdíčko. Pacha. Tak, to bude asi nějaká petcha. Ne, Alkis. První ránu. Vydržíme. A brimstone ránu. Tak, já tam vlíst v pohodě můžu. Krásně se nám to nevyplatilo. Máme zase jako tlusto drsný mouchy, jo, takže. Ne, není co. Děkuju. Ta. Ježiš. To je hnusný. No, tak tohle je docela v pohodě. Tady samozřejmě prolítnu. Už jenom kvůli tomu, že by tady mohla být tajná. Není. Ta čtyřmístnost se mi nechce chodit. Tak, nic. Co máme dole? Jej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 
Tak, tady máme challengeovku. Který vleze, a to tam vlezu. Tak to se mi vyplatilo, ano. Přesně. Ale ne. Muhahaha, takže ženský, tady budou mít party. Ještě budou mít party, já nevím kolik tak ženských bude mít party. Máme baleťáky. A jak oni střílej asi jak se jim fakt zachce, protože jsem myslel, že stačí jakoby do 90 stupňů a ne, nic takového vůbec. Tude. Tak, tamhle, takže já musím už jenom touhletou čtyřkou. Jo, to je moc pěkný. Ano, děkuji. Děkuji všem, co se na mě přišli podívat. Už vydrží dvě rány, jo, hajzli. Některý teda jenom jednu koukám, ale... Koukám podle toho, jak který jedinec. Tak. Třeba ty malý zmrzlinky z těch větších jsou silnější, kdo ví? Já si myslím, že to tak bude. Je zvláštní, když já nohama rozbiju šutr, takže nemůžu šlapat na potvory. Justice, to je dobrý. Plus 10 koruna. Tu máme další Justice. Jojoj. Se tady vezmu zase Algis. Tak, tohle ještě zničím. Nic, půjdem nahoru. Ale boss. Tak, já si myslím, že do té čtyřkový asi ani nepůjdem. Protože co s tím, že jo? Jdeme na pípa, máme tady double trouble. To jsem udělal fikaně.
Jejej, vy už jste tady dva. Výborně, on to tam zrovna krásně vyprdnul. Jo, to byl kousek. Bacha voko, vidím o něm. Ano, říkám bacha voko a stojím na místě. To je dobrý, ne? Se varuju, ale neudnu. Tak, co máme tady? Stem sely, no, health up. No, já si myslím, že tam jdeme rovnou. Jako nic super duper extra to není. Zkus to tam vyprdla. Oh. O kousek. Musím říct, že to není úplně příjemný. Já potřebuju přesně, aby takhle do mě dupla. To je ono. Tak, tady je nám v podstatě jakoby jedno, co si vezmem, ale my si vezmem čestu. Kdyby náhodou, tak aby jsme měli samozřejmě víc času. Tak, tady je asi úplně všem jasný, co si vezmu. Máme velký mouchy, takže bych byl úplný idiot, kdybych si vzal něco jiného než Rotten Baby. Bacha, máme tady Wurma. To je strašný hajzl. Hlavně protože... Proč to nezabije? No, je. Ta moucha, to je momentálně naše záchrana. A máme tady ale svinu. Jsem Carrion Queenu. To když jako Wretched, tak je není zrovna můj oblíbenec. Ale furt mě zabíjí míň než Carrion Queena. Teď nevím, co mě trefilo, popravdě. Jo, pavouci! Jasně. Jsem zapomněl, že tady existují tyhle ty hajzlíci malý. Teď jenom zjistit, kde... našel jsem tě. Já se tady ale úplně... Výborně. A takticky ničím ty šutry. Tak, nejdřív zničím tebe. No tak, ty moucho! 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 Zamoucho! Rozdím tě. Ty seš moje spása, záchrana, všechno možný. Děkuju. Loki. No ale pozor, mi tady je blastocistíka. Takže možná, že blastocist. Ne, tady jsou nejvíc bobky. To je prostě fakt sviňák. Takže na tuhle stranu vůbec nechodit. Protože jako tady je to jasný. To je moje strana a tu oni mi jako nevezmou. To je fakt moje jako. No, Steve, počkat, uhnout, tak, krásně. To je, děkuju za speedball, protože ten nás teďkon taky hodně jako zachraňuje. Oh, už se bouchnu. Tak, teď budeme zase trvat chvíli do prťouse, a nebo ne. Ale, tak tohle si nechám nakonec, pokud se mi to teda povede samozřejmě, to je otázka. Tohle se mi moc nevyplatí, ono to hrozně trvá. No, myslím si, že máme šanci to dát, tím pádem bychom měli všechny základní věci se všema postavama základníma. Teď nemyslím samozřejmě spoilera, nebo Lost, nebo Buchví, jak se jmenuje, jo? On se jmenoval hrozně moc jménama. Tohle se mi třeba taky úplně nelíbí, protože my tady máme hlavně tyhle prcky. Jo, a já bych si jich nevšímal. Tak, pro mě je tady velký základ monstro. Čet je takový blbounek jenom, který teda zemřel první.
Tak, Girdy a Čubák. Tady bych potřeboval jít do rohu někam. Ne do tohohle samozřejmě. O, to bylo dobrý. To bylo hodně rychlý. Tak, o. Tak a je to dobrý. Tady už je to v pohodě, tady už jenom prostě budeme chodit jako vždycky. Hele, ty hajzlíku. Ten je ale hodně prdí. Tak, je to. Koho máme na této straně? Monstro, ano. Plus evil srdce, teď tam bou. Ty vole! Nesáším je. O, oh, bacha. Všiml jsem si tě. Tak jsem si to srdce vzal, ale tak to, oh, no, už ho nemám, bylo to rychlý. Naschvál. No, tyhle ty dva jsou zrovna fakt blbý, obzvlášť když nevidíte, co dělají. No. To bylo chloupeček. Dobrý, tak už nám zbývá jenom monstro. Uznávám, že to není nic úplně jako z čeho by byl nějak úplně vyklepaný. Myslím jako v dobrým, jo, jako fakt dobrým, ne, zvlášť u monstra. No ne, nic takovýho. Takhle si skákej, takhle si kamará. Tak, máme ho tady, malinkýho panděláčka, vidova. Tady to schytal úplně neskutečným způsobem. Je otázka, kde je pin, tady. Tak, husk, už se dostáváme za polovinu tohle boss roomu. Hele, neplivej. Ne, tam nechoď, vole, tam nechoď. Tak, něco prasklo. No jo, husk. Tak, dobrý. Masku. Tak tohle bylo dost rychlý, ale koukám, že on si sám zabil i masku. Takže to je jako zase super. Na tohle šmejda prostě fakt jako ty bombičky. Jsou fakt super. Aha, on skočil. Zas. Bacha, bobky. Žiju. Tak, Pestilence spolu s klasickým feminákem. Nebuď vůl. Vemem si evil srdce, už je naše druhý tady. Ty furt žiješ, hební. Chci si dáme bacha. Kde je tohle hovado? Už jsem ho našel. Tak pozor, oni dojíždějí trošku dál. Tak, nejdřív tady už jsme se naučili, že úplně jedno koho zabijete, stejně vás budu jich chtít, ale hrozně zabít. Nejhorší na tom je, že nikdy nevím, jestli jdou už po mně ty kosy, jestli to jsou ty jeho naváděný, nebo jestli to jsou právě tyhle ty v uvozovkách statický. Dobrý. Jojojojoj, ne, buď tady skovaný. Tak, tady bacha, bude koště lítat, dobrý. Kde jsi? Tady, a to je malej. Tady je velký. Tak tohle jsem se bál doopravdy nejvíc. Ale ještě tady máme jedny, na to nesmíme zapomenout. Máme tady ještě na půl šmejda a Fallen Pandula, kterýho bych strašně rád nechal na pokoji, dokud to jen jde. Protože on doopravdy jak... Tak, super. Výborně. Úplně fakt bezvadný. Tak teď si dáme pozor. Tak moc. Tak.
Teď už jenom tebe budu muset nějak spacifikovat. Aha, vás budu muset nějak spacifikovat. Dobrý, dobrý. A je to? Missing number. Fuj, poblit se nechci dneska. Fakt nemám náladu na to, aby mi bylo blbě. No dobrý, takže my jsme zvládli, co jsme chtěli. My jsme udělali v podstatě všechny, mimo teda spoilera, i když on se tak nemenuje, myslím už. No to je jedno, ať se jmenuje jak chce, mě je to úplně ukradený. Tak. Jsem rád, že to máme za sebou a že se nám to hlavně na poprvý povedlo. Tohle chci, to bude sranda. Tak dělej. Kartička Death. Pilulky jsou určitě lepší věc, pokud nemáme health down. Než ty šílenosti okolo. Hele. Evil up. Your enemies will pay. Tak, různý věcičky. Tady to vezmeme přes dva klíče. Ne, nevezmem. No já jsem to dal, tyjo, to čumím. Aniž by mě cokoliv hamtlo. Ne, tak jsem si to otevřel, tak tam vlezu. Hele, dobrý, tak to se podařilo. To se podařilo zrovna. Ale ne. Já ty blastocisťáky nemám rád. Protože já nevím, kdy fakt oni střílej. Oni jenom ze země. Střílej. O, tyhle střílej jenom ze země. A, dvě bombičky, to je moje. No, takhle, mně už je jedno, jestli se dostaneme do česty. Popravdě, fakt je mi to boost. Jo, opravdu, že jo. Tak, co tady máme? Tears up. Super, ještě jsme našli mám bottle of pills. Cítím se dobře najednou. Hele, to půl srdce bych bral, ale asi se k němu nedostanu. Ty vole, vás tady je hodně, hele. Nul. Tak, to druhé srdce jste mohli dát klidně jako jinam, jo? Třeba ke mně nějak, nebo to už je asi jedno. Co máme tady? Hele, tady máme toho našeho Filofaxe, já nevím, jak se jmenuje. No, krásný to bylo. Šikovnej se. Tak, tady. Taky krásná místnost. Neskutečně krásná. Já se mi, máme dost bombiček, nebudem zkoušet tajný, kašlu na tom, no opravdu jo. Tak, co máme tady, jo, vidíte, tohle občas musíte si dávat pozor na ty mouchy, které máte u sebe, hele, super. Takže to můžeme otočit a jdeme do challenge. Debil. Neuvědomil jsem si to. Tak, co tady máme? Jo, to zkusíme. No tak jako ne, že by to bylo úplně terno teda jako. Jako fakt ne. Ale te... Pomoh? Pomoh jsem si! Tak tomuhle se doopravdy nevěřil. Já myslel, že mě to ďobně úplně 100% a ono ne. Oj Loki! Jo, ty mouchy, to je prostě peckara. Ty vata zachal, jako svin. O, ahoj. Jsi moc blízko. Odstup, distanc. Čubák! Brzdi hochu. Ani to nestih. Tak, prásk. Tak. Proč ne? Máme tady nějakou pilku, kterou neznáme. Explosive diarrhea. Proč? Žiju. Ale to není úplně špatná, když to tak řeknu, pilulka, musím říct. Tak třeba tudy, no ono už to tudy nebude, jako to už je jasný asi všem, ale já to spíš docházím kvůli klíčům, to je přesně ono. Protože jsme na tom životově celkem v pohodě, i když se někomu může zdát, že ne. Tady nic nebylo, tak to je úplně na pytel. Tak, tohle nechci, zkusíme tajnou, uvidíme. Je tady. Greed, super, ano, je to sviňák, hebni. To je hajzl hrozný, ale. Tak co máme tady? Ježiši. Zrovna vás, teda tady jsem chtěl mít.
Tak, srdíčka, máme jich tady fakt hodně, chtělo by to panduláka modrýho, respektive na toho, na ty modrý srdce, sun. Pozor, sun, a vzhledem k tomu, kolik máme červených srdcí, tak je to docela hodně dobrý, popravdě, a bude to super. Tak, opatrně. Tamhle furt to smrdí červeně. Hele, souhlavka. Dobrý den, smrtko ošklivá. Jo, tohle jsou ty pronásledující kosy. Ajaj, koště. No tak do toho střílet asi úplně nebudu, to není úplně jako nejideálnější. No, to jsi zabil sám, tak super. Cuba už nám střílí. Máme tady tohle explosive diarrhea, to se mi určitě nevyplatí mít před sebou. A máme tady ďábelskou místnost. Uvidíme, co nás tady čeká. Ano, hajzl. Další hajzl. A ještě jeden hajzl. Ne, tak to jo, je jeden, ale úplně hajzl to není. No, já si myslím, že tajnou zkoušet nebudem. I když tajná většinou bývá tam, kde je jakoby u bose. Tak není, ty brďoš, tak to mi úplně vyšlo. No, co se dá dělat, pokračujeme dál, jedna bombička mě zase tak moc nevytrhne, i když ano, je to ztráta, ale Curse of the Lost, super, tak tady je to stejně jedno, protože stejně bych to netrefil. Takže je mi to fuuuuk. A tohle ale hnusný. Hezky moucha, hezky moucha, pěkný, srdí, počkat. Musíme rozdupat, to je snad jasný. Co bysme dělali, tyjo, kdybychom nedupali? Je, ahoj. Tady je jedno, kdo tě zabije, on to někdo zvládne, mám tři pomocníky tady. Ej, vylez, ty prdě. Tak, vyzkoušíme tady tyhle dva šutry a ne. Noha byla, hele. Pilulka, paralyzes, Tak, jdeme tam. Ježišmarja. Tak. To se nám za dva klíče moc nevyplatilo. A jak mě už je to jakoby svým způsobem jedno, jo, tak. No, on plivnul. Jo, protože on je to ten červený, on to je ten, ono jak je červená na červený, jak ono se to blbě pozná, že? Jojojojojoj, moc hezký holky. Dobrý, jsme zvládli bravurně, feromony, tak to si strč vedle sání, máme tady sun, to je mnohem lepší. A půjdem doprava. Mnohem lepší, vůbec se mi tady nelíbí, já nemám rád jakýkoliv bobky, obzvlášť ne tyhle teda. Tak, máme tady portiče, plus hajzly. A teď nemyslím zrovna jako, že hajzl jako záchod. Tady ještě někde je hajzlik, tady. Jo, dva dokonce tady. Au, hajzl. Tak, explosive diarrhea. Hele. Tak, co máme tady? Tady máme šmejda. Tady plive uprostřed a vyleze jen občas na návštěvu. Tak, budeme mít explosive diarrhea. Jak jsem na to hamtnul, já jsem se s tím neprděl, koukám. A bombička nic. Přiznám si, že jsem myslel, že se zastavím o ten shooter úplně logicky, že jo, protože mám výborný věci. Tak, jo, to zkusím. Máme to tady. Výborně. Vůbec mi to nevadí, že tady máme tyhle hajzly. Ty brďo, to je prochu, teda tady ten bude osmahlej nějaký. Tak, hop, rozbít, naschledanou. Takže jsme šli blbě, budem. No, plopíky ne, nemám rád. No, tam buď, ta je daleko hezky a nebudeš plivat a ty pliveš, ty svině. Ty se klepeš, ty jak ratlík úplně. Tak, my tam máme ještě srdíčka, to vím, vy to víte samozřejmě taky a mnohem líp než já. Já vždycky na to zapomenu. Ne, vedle, škoda. Tak se ti to úplně nebude. Tak, máme tady prachy plus nějakou pilulku, telepilulka, are you wizard? Tak si jdem pro to modrý srdíčko, než se tohohle hovadiny zbavíme.
Tady fakt nic. No, trošku šilháme. A jenom trošku. A s tímhletím nikam nejdu. Je to ošklivý. A počkáme, ještě to zmizí. Hlavně je blbý, že... Fakt jako to není úplně moc damage plus pro mě. Ale damage nula. A už. Bombičky. Jo, zadky, máme rádi zadky, všichni máme rádi zadky, vedle dobrý žiju, já tam asi půjdu, i když jo, jo. Půjdu tam, pilulky, bombičky, tak, tears up. Takže už teď se nám to vyplatilo. A feromony, to si strž vedle sání, jak jsem říkal, to se vyplatilo. Tears up, to je pro mě obzvlášť super věc. Mouchy, děkuju. Je, já to zkusím. Kartička, na výborném místě se usadila holka. Joker. Můžeme rovnou do Sheolu. Že jo, protože my jsme, takže my to stejně nevyužijeme. No, takže vzhledem k tomu, že to nevyužijeme, a tak my chceme do katedrály, tak stejně. OK, děkuju. To bylo od nich pěkně hnusný teda. No jo, co se dá dělat. Není každý den pozvícení. Dobrý den! Ona, tamhle ošklivka. Ještě jedna. Dobrý. Vybral jsem si nejlepší místo, nejlepší pozici. A dostává pěkně za uši teda. No, ona už je trošku horší. To bylo dobrý. Tak, šupnem tam a uvidíme, co se stane, jestli se dostaneme dál. My už nic doopravdy nepotřebujeme, takže tohle spíš... Oh, fate! Lítání, oh, pěkný, plus nějaká ta karma nahoru. Což nevím, jestli je úplně správně teda, ale doufám, že je to spon trošku. To tady ošklivka, fuj. Tak, klíče, paralyzes, my dostáváme tak blbý pilulky, dejte mi normální a hezkou. Dva škebloni. Horsemeni, zase klíče. Ty mi doopravdy nevadí. Tak, penízky, srdíčka hlavně tady jsou. Protože nebojte se, oni budou potřeba. Tak. Ano, obzvlášť, když Fimlar chodí vždy správným směrem. Tak to je úplně nejlepší, ale... Sakryš, já mám fakt smůlu na tohle. Mouchy, děkuji vám mnohokrát, vy jste mi zachránili kejhák. No, tak super. Tak to doopravdy za to stálo. No, tak ty si za to fakt nestála, jdu zase blbě, wow. Mě to nepřekvapuje. Já vždycky chodím blbě. Tak, srdíčka, pilulka, krásná, jako vždy, na nic, co mám, health up. Děkuji, sice nevím, kolik mám srdcí, ale bude to určitě hodně. Já myslím, že ty budeme mít možná i plný počet. Jo, máme plný počet, protože dvě soulovky a jinak červený. No, tak, obzvlášť mám rád tohodle koníka, jako. I když teď už je mi celkem ukradnej, protože máme lítání. No, takže mě nevadí ty červený bordel na zemi. Jež, dobře, krev, dejme tomu. Že by se to dalo takto jmenovat. Ty jo, vy tady hodně zpíváte teda, nějaký kroužek, ne? Tak, tady máme dvojmístnost plus naváděný zadky a... Ty jo, ale lučičky, šmátralky. Ty nás taky hodně chtějí? Ty jo, to zase někde určitě hamtla, no jo. No to jo, vy jste ale fakt hodně hantací. Že jo, super, půjdeme tam, stejně nás to jedno, no tak, tohle se vlastně jako moc nevyplatí.
Uvidíme. Jde o ty soulovky, jde o to, no přesně, stejně jednu jakoby ztratíme, takže škoda, hodně dobrý. Dobrý, tak já jsem nestihl zabít ani jedno a ta mouka tady lítá jako úplný blbec. Tak jo, dva jsou dole, ještě 60 to go. Tvoro, jdem tam. Ahoj, Izáku. Ty moucho, vyleď na něj. Ty jsi moje jediná damage. Uj, děkuji. Ona ta moucha moc nelítá, jako jo, teda. Tak my ho asi i tak zabijem. No, jsem v rohu. Pomoc mi to nepomůže asi, ale jsem v rohu. Teď už ne. Tak. Dobře, tohle byl náhodný damage, zkrátka s tím asi nic jako udělám. Je to celkem škoda. Ale jak snad to nějak... Ty vado, ale ten mě trefuje teď těma světlama. Už je po třetí. Tímhle tě mě taky trefí. To už jsem viděl. Přiznám se, že kartičku zatím... stranu nebudu používat, protože ještě furt nevím, kolik mám vlastně nebo nemám červených srdcí připravených. No to jo, ale pliveš teda dost. Dobrý. To dáme. Tohle je mnohem, to je fakt nejjednodušší fáze tohle jako. Jako dobře, občas mi trefí tady v rohu, ale jinak jako, no nepřijde nějak úplně extra těžký. Tak, hotovo, uvidíme, jestli si můžem vzít tohle, můžem, Tak si to projdem. Zkusíme, jestli nám ještě červený srdíčka vůbec dají, a vlastně můžem si nechat sun pak na baby, třeba, kdyby náhodou, já si nepochybuju, jakože úplně dobře to dám. Tuj brďo. Ty nás docela kutí. Ty vole. Ty nás docela žerou teda. Ty jo, jsme byli hodně oblíbení, koukám. Ty jo, to mě až překvapilo, popravdě. Ne. Ty jo, no, víme aspoň, že máme plný červený srdíčka, kterých máme, tuším, nějakých 10. Takže to je pro nás velká výhoda, protože máme navíc kartičku Sun, která nás healne. Tak co, potvoro, jsme v Indachista. Tak, prosím, dětský, ne. To je škoda. No, každopádně, ano, máme další předmět. Super Meat Boy fan, Ank, myslím si, že jako tuhle tu blbost, to je prostě knockback jenom, ten nám fakt jako na nic. Tak, teď konc se uvidí. Já bych strašně, Lard, to nechci, já bych strašně rád chtěl dětský. Pokud bychom ho našli, jdeme na Super Satana. Protože dětský umí otevřít právě i dveře k Super Satanovi. Tak. Dobrý, tak s Epic Fetusem a lítáním si myslím, že to bude o trošičku lepší, i když pavouci jsou furt obrovský nepřátelé pro Epic Fetuse. Co to je? Feromony. To já nechci. O, ahoj. Aha, konec. A, dvě truhly, prosím. Ty seš co? Pinking Shears. Co? Undefined. To bude dělat nějaký předměty. Náhodně. Já to použiju znovu. Ne, je to teleport. Je to teleport do tajný, evidentně. Ale do tý víc tajný. Pozor. Tohle je teleport do tý víc tajný.
Takže to si nemyslím, že je vůbec špatný jako předmět. Jen tak. Jsme u bose, ale já se přiznám, že tam nejdu ještě. Já to chci celý dodělat, už jenom z toho důvodu, kdyby náhodou se nám povedlo... Jdem o tobě. Kdyby se nám povedly získat truhličky, protože tady bychom měli dvě. A, super lost. Tak, přiznám se, že super lost jako takový nám moc nevadí, když si je nebudu úplně na sebe házet teda. Super paralýza, to ať si jde někam bodnout, jako to fakt ne. A, další holky. Tak, Yumheart. Můžeme si ho vzít, aby jsme ho nedostali. Tak. Dobrý, super. Tak, já zkusím ještě jenom teda ten, možná undefined. Uvidíme, jestli to není teda jenom port. Dobrý, soulovka, musí. Tak, super. Ne. Error. To je error, šance na error, evidentně. No jo, jenomže kam já se dostanu, když tam vlezu. No stejně musím. Restart. To restartuje chestu. Oh, to je dobrý. To je... zajímavý. Vezmeme si anemic. Můžeme si vzít světlušku. Rosary. Tohle nevím, jak bude fungovat úplně. Protože to možná bude fakt na ně naváděný. Tyjo, ale vypadáme jak drsná moucha. Protože my jsme Lord of the Flies, že jo. Takže... je to zajímavý. Ne, naváděný to fakt. Ten fialový kous smradlavý. Ale je to úplně ta samá zjevně místnost. Úplně to samý. To znamená, že možná budeme mít šanci, protože... Je otázka, jestli budeme dostávat ty stejné věci. Jo, protože jestli ne, tak minimálně... Minimálně máme teď šanci získat tady... dva předměty. A nebude to undefined, protože ten mám. Ne, tak to bylo ještě o jednu, vejš? Jo, tak to bylo ještě nejspíš... Jo, to bylo tady až. No jo, jsme Lord of the Flies, vidíte, všechny mouchy, co jdou, tak jsou naši kamarádi. Tak. Tohle je dobrý, Infestation. Ahoj, holka. Jak se vede? Když nevím, jestli je to úplně holka. Nic, ten Undefined, kdyby se podařilo ještě, i když o tom pochybuju. Myslím, že to bude jenom jednou teda, protože to by bylo hrozně OP. Tak, teď jsme tady zabili jednoho, skoro teda kouká. A tenhle přežil, jo. Je, jak z něj vylítnou ty pomoci, jak jsou moji kamar... ahoj, Hagaláš, máme tady Hagaláš. Port? Error. To můžeme jako furt? Doprčic, tak to je dobrý, to je jak šestka, akorát lepší. Protože v podstatě to můžeme furt vbakovat. Jako je otázka, jak moc, než se to spoto, jo. Co je tohleto za čmeláka? Taurus, speed down range is building, your rage is building. Nevím, jestli number one bych bral, čokoládový mlíko a tuhle tu bínku můžem klidně vzít. Ahoj. Rány jsou furt stejný. To je furt to samý, ale jsme tady pomalý jako sviň teda, taky jsme tlustý jak hovada, takže se nedivím moc. Máme dost velký mouchy, ty taky, ale hlavně máme velký ty pavoučky. Ahoj. Tak tohle je hustý. Blood Rites. Nevím, jestli jsme měli Brodla, ale teď už je máme. Ahoj, grděsi. Nevím, kam půjdeš, tak. A je to... Tyjo, ten Undefined je hustý předmět.
jestli ty vado, prosím, mají to funguje pořád. No, ale tam bude nějaká šance, že jo, teď jsem měl jenom velký štěstí, že jsem měl dvakrát za sebou error. Takže, myslím, že to asi nevíde, tady nic není, jako vždy. To je škoda, tyjo, tu z toho super satana bysme tak strašně rozmasakrovali teď. No ještě se uvidí, není všem dům konec samozřejmě. Tady máme Destruction, to je úplně to samý. Error. Tyjo, doufám, že to budou furt. To by bylo super. Ale předtím nás to dvakrát portlo do tamtý míst... No, uvidíme. No tohle je item hunt jako svině. Mr. Mega. A boom! Boja řacha. My Little Unicorn, Temporary Badass. Máme tady D... A jo, D10, že jo? Která reluje, myslím, předměty na... Ne, na zemi. To reluje mě vlastně. Nebo něco takového, ale to je fuk, nevím to prostě. Nebudu to určitě používat. Jdeme si undefined. Jdeme si pro další sádlo. Já se ho nevemu, ale už to bych byl blbec. To už bych ty vedl tři čtvrtě. Hele, bylo tam. A nechci ho. Fuj. Ahojky, super vraťáci. Vy mi stejně dáte dvě srdíčka. Já jsem to viděl jako půl srdce teda. Pardon. Vyjádřil jsem se velmi nepřesně. Ho. To je ultra hustý. Prásk. Oh, you dust shadow. Zapalující bo. Oh, prosím. Ne. Tak to funguje jenom na bombičky. Ale i tak jako. Máme neskutečnou damage, všechno. Máme asi 4 miliony předmětů. Jako... No, asi se mi to neskroluje, takže jako fakt hodně jich máme. Ahoj, tady máme Bridget. A jakýhokoliv pavuka nejspíš zabijem, tak se z ní stane můj kamarád. No jo, je to tak. Tady máme zase Hangalas a použijeme Undefined. Ne. Aha. Ale teď je zase z druhé strany a je jiná. Ona se mění, i tahle ta tajina. Tak to je, au. Hustý, a hned jsem si pro jistotu na oslavu dal ránu. Tohle si vezmem, už jenom z toho důvodu, aby jsme to nemuseli sbírat potom. Tak dobrý to bylo. Jste mě chtěli trefit? Jo, skytal to jenom jeden mozek. Tak ten třeba sem. Jo, je to vylehovada, ty to asi skytaj. Hele, mám Spurl, vezmem si to. Protože bobkání nám jsou úplně na nic. To je konec, vidíte pane. Dva penízky, to nám asi jsou úplně fakt na nic. Hele, už jsme u galáže. No, tyhle ty nemám rád. No, přesně kvůli tomu, že to jsou šmejdi. Jojoj. Tada, to je super, to se mi fakt líbí, akorát to ajzo. Tak, undefined. To prčic. Ona ta tajná je jinde. Ona ta tajná je normálně jinde. Moc dobrý není. Hele, máme tady ale heal. On to. Come on. Njom. A tady ho zrovna ne. Tyjo, on se zrovna zvednul, ale jako vážně. No. Proto. Dobře, pryč. Hnus. To mi nelíbí, zase super lustíci. Tak dal jsem si ránu, uznávám. A zase jsem jim to oplatil. Tohle je furt to samý, že jo, paralýza. Asi na nic. Destruction. Počkat. Moji žijou. Tak, tady máme Gata.
Když toto není, to je jenom mo vlastně, to není gate, gate je větší a... Konec. Je to konec. Ale musím říct, že toto byl nevídaný run. Undefined, dost hustý předmět, i když se teda nezdá, je fakt ultra hustý. A já se tady ještě doprojdu. Tady máme hagaláže. Dám si hagaláž. A vezmu si srdíčkáž. A tady dole nic už. Tady se vezmu My Little Unicorn. Čekat, vezmu si Decí Scroll. Pinking Shears! To se má použít u paní Juláka. Nevadí. Tak, teď už samozřejmě Pinking Shears asi nemáme, ale... Ještě mi napadá. Druhá tajna. Tam by mohl být minimálně aspoň. Ten, jak se jmenuje... Greed, ale my potřebujeme stejně dobít dvě. Což by ještě šlo. To by ještě když tak šlo. No to by vlastně šlo. Dvě potřebujeme dobít. Pokud budeme mít Greeda, tak je ještě možnost to dodělat. Ale musím najít teda tajnou, jako, která se mi moc nedaří. Já jsem našel jenom jednu. Tak tady není, jako nejsme fofrníci, to jako musím říct, uznávám. Aha. To kde by mohlo ještě být? Tady asi těžko. Tady by mohla být ještě. Tady. Začínám být mírně zmaten. Tady. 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 Kde by ještě mohla být? Ještě může být takový kousek od bose, že jo? No. Ale vidíte, že já potom jdu teda po tom item huntu jako blázen. Tak jediná možnost. Byla to úplně ta poslední. A... Baterka do prčic, jo. Prosím. Error. Dobrnávky. Tak ne, no jo, jedno to skončit muselo. Vezmem si My Little Unicorn, spíš pro jistotu. Nerad bych teď pošel. A i popošel, protože vidíte, že fakt moc rychle nechodím. A hrajeme to skoro hodinu, tyjo. No hrajeme to přes hodinu, protože jsme restartovali. Ale máme secret roomu, spousty itemů. Já si myslím, že tohle se nám tak strašně neskutečně vydařilo. Na to, jak ho nemám rád teda, Lazaruse. Protože mi nepřijde tak silný jako Isaac třeba. Ale nejlepší je pro mě Azazel zkrátka. To je nejlepší prostě postava. Nejjednodušší hlavně na hraní. Tak. Jdeme nějak si chtá, ahoj, jsi to schytal. Je, on jakoukoliv mouchu vysamoní, tak je moje kamarádka. Ty jsi tak naštvaný. To seš, i kdybys nechtěl bejt. Ti oznamuju, že jsi naštvaný. Je. Tyjo, to bude dělat ten My Little Unicorn ještě. Tohle. Že jsem měl tu nesmrtelnost chvilkovou. Já jsem ani nepoužil nic v podstatě. No. Tak. Dobře. Tohle jsme zvládli úplně na krásně. Teď se projedeme všechny postavy. A ne, nejdřív hard to půjdeme příště. Teď konc tady máme vlastně všechny věci úplně se všema, teda až na jednoho, kterýho se možná pokusíme otevřít už teď, možná nejdřív dáme hard mod. Myslím si, že nejdřív dáme hard mod, kvůli achievům a tak podobně, a pak si dáme ještě toho spoilera, nebo losta, nebo jak se jmenuje ta spermie, divná bíla. Takže to bude pro tuhle epizodu doopravdy všechno. Ještě mě napadla jedna věc, a to je, že máme 307 itemů. To je docela dobrý. Přemýšlím, kolik jsme jich našli, 5, myslím, tak nějak. Nejsem si moc jistý, každopádně secrety už se nám taky plněj, už nám jich zbývá 27,
což doopravdy není zas tak tolik, ale furt ještě jako tam něco je potřeba. No ale nebudu tady zdržovat nějakýma kecama, já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila a uvidíme se u další. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.